Ahoj děti, podíváme se na stranu 27. Vzájemná poloha přímek. Rovnoběžky, různoběžky, kolmé přímky. Na prvních dvou rámečcích žlutých vidím rovnoběžky, různoběžky, vidím tady dvě videa, tak o čem bude to první video? Rovnoběžky. Teresko, začíná nám vysvětlovat. Rovnoběžky jsou přímky, které mají mezi sebou stále stejnou vzdálenost a nikde se neprotínají. Ani na obrázku, ani mimo obrázek. Takže očekávám přímky, ale tady to, že se neprotínají, to si ještě nechám trochu vysvětlit. Takže přijde nějaká přímka, ano, rýsuje přímku, přímka A, přímka B. Takže tyto dvě přímky by měly být rovnoběžné. Neměly by se nikde protínat. No zatím se neprotínají. Neměly by se protínat. Tady na obrázku ani mimo něj, i kdybychom ve směru těch šipek pokračovali nekonečně daleko. Proč se neprotínají? Aha, protože mají mezi sebou stále stejnou vzdálenost. Když si přeměříte ty červené šipky, budou stále stejně dlouhé. Mhm, tak takovéhle dvě přímky jsou rovnoběžné. Rovnoběžky nemají žádný společný bod. No když se neprotínají, tak to je samozřejmě. Rovnoběžky značíme přímka A, takové dvě čárky čteme, je rovnoběžná s přímkou B. Mhm. Výborně. Takže už vím, jak poznám dvě rovnoběžné přímky, mají stále stejnou vzdálenost, proto se nikde neprotínají a značíme to A je rovnoběžné s B. Tak to jsou ty rovnoběžky. Nyní se podíváme na druhé video na různoběžky. Rovnoběžka různoběžka, rovnoběžka rovně běžela. Různoběžky jsou přímky, které se protínají, buď na obrázku nebo mimo obrázek. Bod, ve kterém se úsečky protínají, nazýváme průsečík. Většinou p. Mhm. Takže různoběžky, přímka a Různě běží s přímkou B, protínají se v průsečíku, který označíme jako bod P. A proč ještě jeden příklad? Jo, aha, protože různoběžky se nemo, nemusí přímo protínat, ale mohou se protínat někde mimo ty narýsované přímky. Tak, různoběžky mají jeden společný bod, P tady přímo narýsovaný, tady ve vzdálenosti. Různoběžky značíme přímka A jako není rovnoběžná. Přeškrtnutá rovnoběžnost, čili je různoběžná s přímkou B. Přímka A je různoběžná s přímkou B, přímka A je různoběžná s přímkou B. Výborně, takže rovnoběžky rovně běží, nikde se neprotínají, značíme takto různoběžky, různě běží, protínají se v průsečíku P a značíme takto. Tak, jako začátek by to stačilo. Tak, budeme dál trén trénovat poznávání a určování rovnoběžek a různoběžek.